Wenig. Jedna, dva, tři. Dámy a pánové, probíhá jedna z posledních 92 zvukových zkoušek a když na mě alespoň tou jednou volnou rukou zamáváte, čímž mi dáte najevo, že mi je dobře rozumět, každá souhláska i samohláska, tak těch zbylých 91 zvukových zkoušek vynecháme a rovnou si zahájíme tento slavnostní den tady na nádraží Bohumíně. Jste pro, dámy a pánové, je všechno v pořádku, jste geniální, děkuju vám za spolupráci. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal tady v Bohumíně, na tomto nádherné nádraží v rámci Národního dne železnice, který má velké privilegium hostit právě město Bohumín, protože, jak jistě moc dobře víte, probíhají také regionální dny železnice, ale to nejlepší, nejhezčí a nejdůležitější se bude konat právě tady. Na několika stanovištích, na několika místech je pro vás připravený bohatý doprovodný program, na který vás navigují jednotlivé cedule, které najdete na celém, no, po celém areále. Tady v Bohumíně.